Když se řekne slovo mis, každému se asi vybaví především soutěž krásy. Na litoměřické škole ekonom tomu tak ovšem není. Mis ekonom je tradiční akce, kterou si škola připomíná státní svátek, Mezinárodní den studentstva neboli Den boje za svobodu a demokracii. Každý rok mají druhé ročníky za úkol vymyslet své vlastní téma a celou akci zorganizovat. Tento rok studenti nabarvili svoje obličeje na žluto a vzali na sebe podoby ze slavného animovaného seriálu Simpsonovi. Protože je cílem soutěže učit budoucí ekonomy a manažery samostatnosti a tříbit jejich organizační schopnosti, učitelé do programu zasahovali minimálně. Pomocnou ruku jsem podal, organizátorskou, ale víceméně řekněme, že z 80% si to organizovali sami, čili jsou šikovní a myslím, že se jim to povedlo. Samozřejmě, že jsem tam nějaká chybička se vloudila, bylo co vylepšovat, ale to zase máme pro příště, aby jsme měli co lepšího. Žlutá rodinka ze Springfieldu ovládla v podání studentů druhého ročníku ekonomu dění v kongresovém sále gotického hradu v Litoměřicích. Celé odpoledne moderovali studenti Dominik Syrový a Simona Krupičková. Přítomni byli ovšem studenti všech ročníků školy. Pro zástupce z každé třídy byly připraveny náročné i odpočinkové soutěže. Soutěžící se při disciplínách najedli, zadýchali, zasmáli a také do úkolů zapojili své ostatní spolužáky. Nebylo to špatný až na ty jezení, tyjo. Teď je mi z toho blbě. Nejvíc se mi asi líbila soutěž, asi to házení, protože jsem házenkář. Připraveno bylo 12 soutěží, každý ročník vymyslel dvě, které museli studenti svým kolegům vysvětlit a odmoderovat. Druhý ročník jako organizátor měl soutěží 6. Odpoledne se rozdělilo na dvě části, po 6 soutěžích se vyhlásila přestávka, na kterou byl připraven raut. Na prvním místě se shodně umístili první a čtvrtý ročník a proto o vítězi rozhodovala poslední soutěž. Po usilovném výkonu nakonec pro čtvrtý ročník získali prvenství Jan Fafejta a Barbora Filipová. Porotu netradičně obsadili také sami studenti, kteří ale měli za úkol zůstat za každých okolností objektivní. V porotě jsem byla náhodou, takže jako samozřejmě se mi tam líbilo a soutěžící byli všichni dobří a každý se snažil samozřejmě a byly tam velmi malý rozdíly mezi prvním a druhým místem. S průběhem Miss Ekonom 2013 byl spokojen i ředitel školy Miroslav Pokorný. Byla úžasná, přátelská, velmi pozitivní a soutěžící byli velmi, velmi, velmi dobrý soutěžící. Bylo to moc hezký. Mně se nejvíc líbila ten boj s těma balonkama. Jak si tady honili, zašlapávali, tak to bylo fakt hezký.